Hati pravidelně vítají nové občánky, a to v rámci slavnostního ceremoniálu v místním kulturním domě. Také v březnu se zde sešli ti nejmenší spolu se svými rodiči. Přivítání se pak ujal starosta obce, který ve svém proslovu vyzdvihl důležitost rodiny a správné výchovy. Takzvaném jarním vítání, protože vítáme občanky dvakrát ročně na jaře a na podzim, jsme přivítali dnes 11 nových občánků. Je to 6 holek a 5 kluků. Z toho byly vlastně pouze 10 rodičů, protože jedny byly dvojčátka. Atmosféru svým vystoupením doladili žáci místní základní školy, ale i duo pozvaných hudebnic. A já spinkám, tiše buďte. Matinko, šiju, šiju ti košilku, spinky tiše, aspoň chvilku, Každá rodina svou přítomnost pečetila podpisem do pamětní kroniky a na oplátku převzala drobné pozornosti od obce. Jako tradičně naši nejmenší dostanou malé dárky, rodiče se zapíší do pamětní knihy a maminky dostanou pěknou kytičku. Na závěr si všichni společně připili. Dětem bych popřál hlavně zdravíčko, pohodu a jak jsem mi říkal, aby nezapomněli na tu svou rodnou ves. A rodičům hodně trpělivosti, spokojenosti a to s nima vydrží co nejdýl. Z Hati Markéta Plačková.